Naše země je posetá záhadnými místy, kde se dějí nevysvětlitelné věci. Některé jsou nebezpečné a přinášejí zhoubu, ale jiné naopak mají silnou energii, která dokáže léčit. Ďáblův kostel rozhodně patří mezi tato místa a dnes se dozvíte proč. Ahoj všichni, tady je Tomáš. Vítejte zpátky na vašem oblíbeném kanálu Úžasný svět záhad a já doufám, že máte překrásný den. Dnešní video se jmenuje Ďáblův kostel – nejtajemnější místa planety. V lidovém podání byla slavná 34 metrů dlouhá štěrbinovitá jeskyně, známá jako Pirunkirko, neboli Ďáblův kostel. Bylo to místo, kde se scházeli místní mudrci, aby kontaktovali duchovní svět. Tato jeskyně se nachází v Národním parku Koli ve východním Finsku a dodnes je někdy využívána šamany, praktikujícími rituály plné bubnování a zpěvu. Vědci se pokusili zjistit, proč již odpradávna mudrci a šamani často navštěvovali tuto konkrétní jeskyni a nyní výzkumníci možná mají na tuto otázku doslova překvapující odpověď. Při svém pátrání jsem nalezl na toto téma docela zajímavý nový článek v Open Archeology od výzkumnice Rity Raino a Eliny Hytonenk. Rita a Eliny zkoumají, zda by akustické vlastnosti jeskyně mohly vysvětlit víru s ní spojenou a proč byla vybrána jako místo pro činnosti a rituály zahrnující zvuk. Abyste lépe pochopili, kdo vlastně byli finští a karelští mudrci a proč navštěvovali toto magické místo, bude lepší, abych vám citoval přímo z článku. Pohoří Koli leží v provincii Severní Karélie. Je pro Finy mýtickým místem. Mezi zajímavosti Národního parku Koli patří také Pirunkirko, neboli Ďáblův kostel, jedna z největších a nejznámějších jeskyní ve Finsku. Kulturní historie této jeskyně, přírodní trhliny v hoře, je neprozkoumaná, ale rozšířená a běžná tradice uvádí, že bývala místem shromáždění mudrců ve finštině známých jako Tietaja, Velho nebo Noita. Mudrci byli duchovními specialisty na finské a karelské zemědělské komunity v minulých staletích. Jejich hlavním úkolem bylo navazovat kontakty s duchy v okolí, léčit nemocné a řešit různé problémy způsobené nerovnováhou či narušením mezi lidmi, přírodou a duchovním světem. Mudrci často vystupovali v stavu mysli dosahující extáze, což spojuje jejich profesi se šamanismem a současnými šamanistickými praktikami, které mohou být považovány za pokračovatele této tradice. Při svých rituálech mudrci křičeli, zuřili, skákali, kopali a třásli se, jako by bojovali s neviditelnými silami nebo je zastrašovali. Kromě toho zaklínali, zpívali, plivali, stříleli ze zbraní a vyhledávali další hlasité zvuky. Konec citátu. Další velmi důležitou informací, kterou jsem ve studii našel, jsem byl doslova nadšen. Ptáte se proč? Vysvětlím vám to. Jedná se o legendu. A jak jistě víte, těmi často někteří věci opovrhují, ale mnoho z vás jistě ví, že se nemusí vždy jednat o pohádky, ale mohou mít v sobě velký kus reálné historie a tohle je ten příklad. Dále ve své studii vědkyně vypráví příběh Kinolainena, nejmocnějšího z mudrců navštěvujících Pirunkirko. Jeho skutečné jméno bylo prý Tosavainen. Mluvil málo, ale uměl mnoho druhů magie. Například křísil mrtvé z hrobů, nechal vařit horskou pramenitou vodu a bojoval s horskými elfy, až přitom padaly stromy. Také uzdravoval nemocného muže tyraného 9 ďábly tím, že ho v noci vzal do kostela Leiksa, nacházející se asi 30 km od Koli. Podle legendy jej nakonec v jednom boji elfové zabili. Po smrti Kinolainena bylo hlášeno několik zázraků. Zvedla se bouřka, padly kostelní zvony a jeho kouzelná peněženka, kterou chtěli spálit, vyskočila z táborového ohně. Navíc byl poté i viděn v jeskyni Pirunkirko. Mnoho z těchto příběhů je ve Finsku rozšířeno a vyprávěno ve spojení i s jinými mudrci. Jejich motivy jsou tedy obecné a netýkají se výhradně Kinolainena. Příběhy jsou však nesmírně objevné, protože vypráví o myšlenkách, zkušenostech a praktikách souvisejících s mudrci v posledních staletích. A nyní spojení legendy s realitou. Ačkoliv celé jméno Kinolainen alias Tosavainen není nikde zmíněno, farní knihy odhalují, že rodina jménem Tosavainen skutečně žila ve vesnici Koli od poloviny 18. století.
Na počátku 19. století založili členové této rodiny v severní části pohoří farmu s názvem Kinola. Mudrc Kinolainen tak mohl být spojen s tímto domem a dobou a jeho pověst mohla být založena na historické osobnosti. Za zmínku také stojí, že tři kelavalská léčebná kouzla na kousnutí ještěrky, vosí bodnutí a porodní komplikace byla získána v roce 1854 od osoby jménem Tosavainen z Koli. Ale pojďme dál, ať se dozvíme alespoň část pravdy. Něco skutečně muselo k Pirunkirko přitahovat všechny šamany, ale co by to tak mohlo být? Při studiu jeskyně věci zjistili, že v Ďáblově kostele se nachází zřetelný jev rezonance, který zesiluje a prodlužuje zvuk na určitou frekvenci. Tento jev mohl významně ovlivnit přesvědčení a zkušenosti spojené s jeskyní. Výzkumníci prozkoumali také historické archivy, které ukazují, že v oblasti Koli skutečně v historii působilo několik známých mudrců a léčitelů, z nich nejznámější byl nyní zmíněný Kinolainen. Všichni však měli společné jedno, používali Ďáblův kostel k magickým rituálům. Vědkyně také vyspovídali a pozorovali člověka současně praktikujícího šamanismus, který používá Ďáblův kostel k rituálům. Podle tohoto člověka je v jeskyni zvláštní energie vytvářející silné spojení s okolní přírodou a s vlastními kořeny. Tento novodobý šaman v rozhovoru také řekl, že bubnování zejména v zadní části jeskyně otevřelo nové obzory. Akustická měření prováděná v chodbovité zadní části jeskyně s hladkými stěnami ukazuje silný rezonanční jev. Tento jev je způsoben ustálenou zvukovou vlnou mezi hladkými rovnoběžnými stěnami, generujícími tón o přirozené frekvenci jeskyně 231 Hz. Ten zůstává slyšitelný asi jednu sekundu po ostrých impulzech, jako je tleskání, bubnování nebo hlasité rány. Tóny vokalizované v jeskyni v blízkosti frekvence 231 Hz jsou jeskyní zesilovány a prodlužovány. Obě vědkyně také prohlásily, že nahráli jsme praktikujícího šamana a zjistili jsme, že opakovaně vokalizoval tóny o frekvenci 231 Hz, které pak jeskyně zesilovala na svou přirozenou frekvenci. Konec citátu. Rezonance je běžným jevem v zastavěném prostředí, zejména v malých místnostech, ale je vzácná v přírodním prostředí, kde se zřídka vyskytují hladké a pevné paralelní povrchy. Podle badatelů lze tedy předpokládat, že rezonance vyskytující se v nejvnitřnější části Ďáblova kostela byla pro lidi žijící v regionu před staletími výjimečným zvukovým fenoménem. O tom, že zvuk dokáže léčit, se však ví v poslední době pouze několik let. Tento jev je v historii ale velice dobře známý a používaný již po celá tisíciletí. Otázkou je, jak mohli tito prastaří vědět o takové možnosti zvuku? Podobné výrazné rezonance v přírodním prostředí byly naměřeny například v paleolitických jeskyních ve Francii a Španělsku, nebo v Hypogeu na Maltě, o kterém jsem dělal video. Často jsou konkrétní místa, kde se tato frekvence vyskytuje z historických do plná maleb na stěnách jeskyní. Ale opravdu, jak to mohli tehdejší lidé vědět, kde a jakým způsobem dosáhnout takové frekvence bez použití moderních přístrojů, zůstává záhadou. Tomu je neméně užitečné si uvědomit, že tito samí lidé navíc zjistili, že tato frekvence má blahodárné léčebné účinky. Vědkyně mají nyní podezření, že rezonančně zesílený vytrvalý tón byl pravděpodobně slyšitelný na pozadí rituálů prováděných v Ďáblově kostele. Podle vědkyní mohl být účinek této rezonance jemný a nevědomý, přesto mohl významně utvářet přesvědčení a zkušenosti spojené s jeskyní. Tam, kde výzkumníci akustiky slyší rezonanci, lidé z minulosti mohli cítit přítomnost ducha. A člověk praktikující šamanismus může cítit přítomnost výjimečné energie. Studie tak poskytuje příklad, jak lze rezonanci využít k navázání konkrétní komunikace a dialogu s fyzickým prostorem, místem nebo přírodním prostředím. Myslím, že se máme ještě hodně co učit od našich předků, abychom se mohli posunout dál. Co myslíte vy? Napište svůj názor do komentáře. Někteří z vás ještě víte, že mám nový kanál s jídlem.
Není to jen o ochutnávání a dělání si dobrých chutí, ale je to také o zábavě. Přesečte se sami a podívejte se na některá videa. Určitě budete nadšení. Tento kanál rychle roste, proto se připojte hned na začátku. Se záhadami je to vlastně moje druhá vášeň. Tak to bylo pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo a že jste hlavně o něco chytřejší. Pokud ano, tak prosím dejte video like a sdílejte to se svými přáteli. Nezapomeňte na zmíněný komentář. Kdo nemá odběr, klikněte na něj a ještě na ikonu zvonečku, abyste byli i hned upozorněni, jakmile vyjde nové video. Já se budu těšit, že se spolu uvidíme v příštím díle. Do té doby se mějte moc hezky. Děkuji všem jménem.